Tak, výborně. Ruce hezky za hlavu. Je jasné, že se vám to nestalo poprvé. Jdeme. Je to v batohu, vyndejte si to. Ukaž. Můžete mě obvinit z násilného vniknutí, ale ne z krádeže, je to padělek. Vážně? No. Proč se na to neřekáme znalce? Já se můžu poddat do tohohle. To je pravý karuči. Nebo překvapení. Našli jsme pravého karuči. Ukažo. Takila objevil to místo, kde jste moc někoho schovat. A tak jsme ho vyměnili za ten padělek, který jsme našli tady. A pak jsme doufali, že apel mojí kolegyně na vaše svědomí slíbí své ovoce. No, zdá se, že ano. Jo a mimochodem, zatýkám vás. Děkuji vám. Gratuluju, Fabiana, dostala jsi mě. Byla to bezvadná finta. Požádat mě, abych udělal něco pro Lauru, což se taky stalo. A co vy? Natražíte fakt, abyste mě dostali. Musíte se cítit skvěle. Ale musím vás klamat. A proč ne? Máte pachatele. A teď taky můžete Lauře vykopit, že jste vy a budete měli pravdu. Andreo, udělal jste správnou věc. Ten obraz jste ale ukradl vy a Lauru jste k tomu využil. Poslyšte, chci vás požádat o laskavost. Cože? O další? Ne, počkejte, budu hádat. Mám se teď přiznat k pár dalším zločinům, v těch, kterých jsem ani nespáchal. Něco byste měl pochopit. Laura vás miluje a vidí na vás jen to dobré. Když mi řekli, že jste vyměnil ten obraz, myslela si, že jste to udělal pro ní. Z lásky. Bylo to tak. Já vám věřím, ale myslete na Lauru. Bude čekat na vás, až se vrátíte z vězení. Doufám, že vás čeká společná budoucnost, ale vy víte, že to nejde. Andreo, nežijte v ní marnou naději. Fabiana mi všechno řekla. Jestli to má smysl, odpouštím si. Vím, že se tam vrátil kvůli mě, aby se mi zbavil obvinění. Nedělej si iluze. Tady nešlo o lásku. Tví kamarádi se na mě pověsili a já se jich musel zbavit, to je celý. Nedělal jsem to pro tebe. Byl to kšeft. Děkuji. Už je to tak. Niku, to si mi chytil. Taky si mi chyběla, Tatiana. Co my se podnikneme? Říkáte, to je Lenovi. No víš, myslel jsem, že... Ne, protože mi právě telefonovali, že na pěta padne ten jeden bezplatný. Co říkáš, jdem tam? Ne. Nejdřív si sedneme a promluvíme, co? Už o tom dlouho přemýšlím a pochopil jsem, že to se nehodí. No tak půjdeme, jestli myslíš, že sice nemáme moc společného, nebo spíš vůbec nic, ale to přece ne. Nemůžu uvěřit vlastním uším.